A vy, vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Ano Zaklínač 3. Slyšíte mě, Xarde, se vás tady všichni vítám a zdravím u této super hry. Jinak ty z vás, kteří mě určitě sledujete pravidelně a je u vás určitě hodně, jste si všimli, ano, jste si všimli, správně tak, jste určitě bystří. To nemělo by žádná narážka na nic, že navydávám častěji videa, tedy Let's Playe. To bude tím, když jsem zjistil, že zase naše populace, naši mý odběratele, nebo vy mě odebíráte, tak chcete sledovat, tak jsem si rozhodl, že Let's Playe budou správně častěji. Jestli to mi vydrží, tak jo. To znamená, tak jo, nevím, nejsem si 100% jistý, nemůžu vám slíbit, že mi to prostě vydrží a budou pořád let's play, ještě jedno let's play. Pokusím se dělat častěji, hele, to má krásnou, ale koukej se na tu lopatu, pardon, že odbíhám od toho tématu, jak Dan Vávra pořád tady čelí, že jeho RPG bude suprové a super duprové středověké, tak vidíte. Ta lopata je trošku přehnaná, ale dřevěná násada a na ní je pobytej plech. Správně, také měla vypadat lopata. Možná o trošku mít toho železa tam, ale jak je krásně zrezlivá. Ty kráso, to je pěkně udělané, to je moc pěkné, to se mi líbí, jo. Tak to bylo takový, odběhnul jsem, zase přibínu ke své myšlence původní, že jsem řekl, že budu natáčet častěji, nemůžu vám to slíbit, proto rozvrh nebudu ještě měnit, selka plačící nad vypáleným domem. Nad mrtvou zholenou, malé dítě, dívka se radši modlí k bohům, tak prostě to nemám, nemůžu, Safír, ty vole, vy jste nějak bohatý, nemůžu prostě slíbit, že to bude pravidelně, ale pokusím se, protože dostal jsem novou vylistemi do kre, žil, novou energii do žil, nebo jak bych to řekl, no nějak tak, nemám se o to zajímat, to také hnidopich budu, byl bych a proto budu natáčet častěji. Doufám, že budete rádi za to. Doufám, že se hlavně i série Zaklínač, tady trojka, náš Geralt víc rozběhne, tedy rozběhne, že lidé nebo vy diváci budete radši více lajkovat, budete víc mluvit o něm, budete víc ho komentovat a znát všechny tyhle krásné věci. Inu, já vlastně jdu, co jsem slíbil, tak tady máme klepnu, tady si ji vyzvednu, poběžíme. Co to je? Vlastní značka, no, tak já ji chci zrušit. A jedno. Něco se mi povedlo, co se neměl dělat. Zavolám si koníka, klepna je na místě a doufám, že ta série se více rozjede. Že vás nalákám tímto i nové odběratele, protože opravdu bych... Aha, tak kůň neběží, teď běží, neběží. Rád bych tenhle svůj celý kanál vedl na Let's Play jak na strategie, tak i RPGčka, občas tu střílečku nějakou. RPGčka jsou opravdu pro mě hodně důležitá a je miluju je, to byl ten povoz zničený s tím Griffem na začátku, kdy jsme tady byli, tak proto. Takhle, dohopsáme tam, tedy doběhneme tam, ne, když spíš dohopsáme, výdrž koně, ještě tam v pohodě vletíme do vesnice plnou tryskem, srazíme pár lidí jako kuželek, tak už ne, nikoho nesrazíme, tak půjdeme pomalu. Tak doufám, že se to lépe rozjede. Toto série, ale baví mě hodně to komentování Zaklínače. Komentování, no prostě hraní, komentování, je to suprové. Tady máme jezdce Nilgarského hajzlíka, tady máme patrolu, zdravím, soudruzi. A jdeme zjistit o Diabol u studny Vínce. No tak rychle. Já mám kocovinu, víš? Tak jdeme. Kouknem, hele, co tady máme, lovecké boty, otce, to se hodí, prohledáme lněné plátno, stříbr národa, máme to, a pryskyřice, železný odletek, tvrzená kůže, zajímavé, zajímavé, co je tady ještě další? Smarak tuhlý, tenhle vesničan je hodně bohatý, láhé vody, evropské bílé, to jsou vše, to, co tady je? Nejspíš nemocná holčička. Chlad dobrý, kouknem se, že tady do... nahoru. Spánek ti dá sílu, holka, to jí neříkej, jo, taková milosrdná lež. Holka má nakreslenýho psa, korouhev, holubička, a to je jedno, jdem se zeptat asi nejspíš jeho tatínka, co jí trápí, zár, chlape. Vítej, gospodáři. Dobrý, gospodáři, že máte nějaké počty se studnou.
Ano, mami. Starší už tam několik... Tam. Od dobrých 20 let. 20 let a teď to budeš chtěj řešit? To čemu akurat teraz dajíš zde? Jo, magor. Bo wcześniej czerpaliśmy wodę z rzeki, ale po niej wycupła to mrtwą. Woda się otrawiła, macerka wypiła 100 płuć banku, oczyszczyła płuć banka i całkiem się na horko sílu, to tmę utrzyma. Jadła utrzymać nie może. Ale no właśnie, no jak stoi miała przeważyć tu wodę? Łapę. Masz porkę, to nie pić, one... Smí prít ani pivo, ani jablčák, jemnou voda, samotná voda, kde má zí, když zde se sudny. Dostal proč ducha, protože ten kus nikdo nepustí. To je zajímavé. Popiš ducha, frajere, to bude zajímavé. Opiš mi tego ducha. Popiš toho ducha. No, strašivej, děsně strašivej, děsně. To je popisek víno, já myslím, jak vypadá. Jako ženská, stěrstvé z hrobu, má špinové šaty, je v celky v hadrech, kůže žilo pěklo Polednice. To bude polednice, podle popisu. Nějaký přízrak, nebo možná Alpa? Tak zabijeme dceru. Budem s tím smlouvat s tatínkem. No, je pravda, mohl bych smlouvat a mohl bych s něho vytřískat víc peněz. Ale z chudáka, už jsem ho obral. Jo, v domácnost jsem vybíral, tak pomůžu ti. Za to ti pomůžu. Kde jsi? Tu máš tu studnu. V podstatě kopcí, teď je opuštěná, nikdo tam nechodí, paž tam řádí ten duch. Vyžiň ho, prosím. Jdem na to. No tak jdeme, zakázka ďábelu studny. Dle popisu bych řekl, že to vypadá polednice. Roztrhané hadry z kostí sílou peků, že jako kdyby jí vykopal někdo z hrobu. Ale Alpa ta, tak vypadá, tam je ten upír, který napůl, vlastně Alpa jako upír, druh upíra tady. Ale máme tady jelena a láň. Ježko, joči, já kzívám, nevím proč, pardon. Tak to doběhnem. Možná jsem si měl přivolat spíš koníka, ale to je jedno, já tady prosvištím. Geralt je výborný běžec, no, já jsem říkal, že jsem to naštívil. Divné. Divné, ani vy, ani slechu, možná si veníru. Není ducha. Co tady? Tráva do okolo studní je spálená. Spálená, Spálená. Pes. Čálo vysušené na výhodu. Co, známky popáleň. Všechno vzkazuje na to, no, že to poludnice. Já jsem říkal, že je to polednice. A, hele, tady mám, tady se ubohatíme. Medvědí sádlo, všechno hodí, co tady? To nic není. Ty krásu, stromle s tím barákem, zajímavé. Co tady máme? Přívodu, esence života, stará ovčí kůže, to se taky... To se... Vidíte, červený deníček, panenka černé magie. Ty krásu, co to je? Kostra zaschlá krev a nůž v ní? Co je tady? Se žloutý deník. Deník? Může si ukázat pomocné. Nakonec k tomu došlo. Walker podal na pána žalobu a soudy ve zimě. Uvedl veškerá příkoří, která nám způsobil, jak zabil Johna za to, že si neusundal čepici dost rychle, jak opilý podrupal naše polevu, za to nepodlo náš odškodní, jak vytrhl na prostor, odložilo se první noci. Když jsme konečně do toho, jsme byli ty polevy a dožádli soud tam, uznal veškeré naše závazky a polský pán nezrušil. Když se můžeme konečně protloukat sami, komu jsme žijeme jako svobodní lidé. První den naší svobody. Chyšná zatím není kdo jaký k vesnice, ale mně připadá jako jedno z nejúžasnější pád. Volker náš dům prohnal dýmem ořechového dřeva, aby vykouřil ven ďábla. Pohřbil na podbranou kunu, aby nám před prá nemohl překročit zloděj kunu. A pak mi dal náramek. Nejkrásnější, jaký jsem kdy viděl. Matka říká, že je bláhové utrácet tolik peněz za setky, když nemáme pluhy ani motiku.
a že bychom ji měli vrátit kupci. A jen přesunou mrtvou. Nikdy se neusundá, navždy bude Volkrova připomínka také. Aha, jde nešťastný. Prý se nám chystá návštěva pán, že chce uzavřít nějakou dohodu a prosit nás, abychom se vrátili do vesnice. Že prý se po smrti si nauklidnil a že už tak snad, že tak snadno nerozčílí kvůli maličkostem. Jinu uvidíme. Tak či tak, nemáme v úmyslu si odsud pohnout ani opít. Zajímavé. Zajímavé. To je hodně zajímavé. Že bych prohledal další místnosti, no mohl bych. Ten tady sá dolů, tučový, super. A my si vypadá, že drcená perla, foreny, super. Tady už nic není. Prohledat. Podnos, balkon, všechno se prodá tohle, panenka. Tady použijeme art, jestli se nepletu, já nepletu, byl to zničení, to šlo prostředí tohle zničení, to byl alchemistický prášek, vlátno, dýmka, vláhy vody, to jako všechno, co tady je, pak to jste asi moc nepřevedli. No, tak vypadá, že asi jdem dolů. Blumk. Trošku jsme si asi zlomili nožičku. Počka, něco dole je? Pojď Geralt, jojo. Jo, tady myslím, že... Počkat, já si chci kouknout, kde pohledáme. Herdvink, premiéra, aha. Co je tady tohle? Zdobený náramek. To vypadá, že tady bude Dasis Ales. Geralt tady si zatím koupe v pitné vodě. No víš, ono to není studna, tohle je vlastně nějaká jako kaverna, tohle je naplněná vodou. Ty krásu. To mají tady docela silnou podzemní vodu, hoši. Teď vidím nějaké huby. Si určitě vezmu. Jdu hodit. Pochmurka a píchovka. A oh, jasně, Geralt, ukaž nám, jak tu šipku házíš do té vody. Ty jsi ale šikovnej zaklínač. Jo? Houf udany, bransoleta u sebe. Na Rexinový kláře od Volkera. Volker. Bransoleta byla na košti Vokčovej. Kde pak asi zbytek tělo? Píchavka. Počkat. Není cestu do jeskyně. Tak si potopím. Že se náhodou něco přehlídne, ne, tak já mám na ní cestu. Z toho, z jeskyně. Hop, nahoru. Hop, a já si přečtám něco o polednicích. No co na ně platí. Jůka, bestiář, přeludy, polednice, navzdory všeho bezprstá, nepřeruší si práci v poledne, proto aby se schovali před sluncem, dělají to proto, aby se schovali před polednicemi. Tak já, Irden, znamení známého, Oli proti přeludům taky máme, a měsíční prach petarda, to bohužel nemám. Což musí vyjánzat poludnice s tím místem, když předvím, co potřebuji. Z čeho neodejde v zašvěty. Tak musíme jít, proč ta polednice se tady ukazuje. Tak jo, tak já plavu. Vidím konec, tak se neutopíme s Geraldem. To byla taková strašná smrt, to byla divná. Já s tím očkat nahoře, tady se můžu nadechnout, zase se napletu. Super, nadech jsem se. Potopím se, hop, Geralt dolů.
To s tím brněním, s těma myčema se musí hodně blbě plavat. Už vidím konec, jo, vidím, dech mi vydrží, absolutně v pohodě. V klidu. Jo, ta chatrč, opuštěná, nejspíš rybářská. OK, tak vylezem na břeh a vrátíme se nazpátek. A najdeme, proč se tady polednice zdržuje v tomto, v této opuštěné vesnici. Jo, tady mám nějakou stopu. To je vodítko? To je další vodítko, to je ta kostra, jak jsem říkal, která má zabudnutý nůž, nebo cokoliv. Muž podobně, to měl, jsem zemřel na místě, tělo, ty zvířata. Potem ciało objadły zvířata. Zdobil. Tam jsou kolejné plamy krvi. Tam je další krve. Ale nie jeho. To nie jeho. Ślady po krwi. Stopy od krve, se to vidíte, ale někdo tu táhl, někdo tam stál živý. Jeden mrtvola chlapa, to byl asi ten Voltaire, ten jí asi manžel, přítel, něco takovýho. Koukneme si tady, prohledáme to všude. Máme jistotu. Tady není asi nic, tady nic nenajdem. Zkusím ještě jeden barák, pak tu studni. Aby náhodou něco neuteklo. Kluci. To je strašidelný. Bordel se znovu umístil na své místo. Aha, tak tady nic není, jenom... Nic? Nic. Jenom krámy. Vidíme červené lano, tak to použiju. Vidíš, poudnice ani oddala se od studní. Nic vzdáli. Očkat, Ečko, to já nemám je proskoumat. To mi zašla čary jasná, nic tu nesedí. Prtvalo obyčejně na provoz od vědra. Ty kráso, to patří k deníku určitě. Široká mědnice, malá kuchna, žena podle těch třicítských výplevá ruka. Brakuje levého ramienia. A to je přece... Bude spálit to ciało. Ale najpierw muszę znaleźć przedmiot, który wiąże jej duszę z tym miejscem. A to Geralt... Ramię odpadło, bo nosiła na nim te bransolety od męża. Naprawdę i podla ruka. Rzućmy jeszcze okiem. Jedną. Ładna robota, dobrze, ale trzeba będzie ją spalić razem z ciałem gdzieś blisko studni, żeby na dobre przegnać te południce. Ja się tu udziałam te studnie, tak? Dam na to Geraldę. Muszę się przygotować do tego starcia. No bo przed tym przełóżą. Sporządzić olej na upiory. Wypić jakiś eliksir. Eliksir nie będę fakt muset... I bransoleta. Ten náramek spal Geralda. Igni. To by taky chtěl říct Igni a roz... A udělat znamení. A je tu holka polednice. No fuj, ty jsi hnusná s tím jazykem. Brr! Zadělalo. Jo, zabralo to. Já byl u studny, Ičko. Máme tady nějaký lektvárek, aspoň že se dá zastavit. Olej proti přeludům, stříbrný meč, OK. Oni říkali Yard, Axe, Queen, jo tohle. Počkejte, ještě nám nastavení hry, jenom si kouknu. Nastavení, hratelnost, ne. Jo, obtížnost úroveň je pochod smrti. OK. Teď ji můžem konečně zranit, když se zne... OK, holka, nemá šanci. Kruci, to nevyšlo. Tu máš.
A kruci, co to je? Kolik je tady těch polednic? Co se mě šaje? To jako život? Začínáš se bát? Je tady zaklínač. No pojď sem. Tu máš. Ah, kruci. Vlaštovka ta chce, to spraví, zase. Zpomalí tě zviditelní tě, haha. Tu máš. Ale na dobrou. Esence přízraku. Wow, mutagen polednice, prach z přelodu, mutagen z polednice. Jasně, mezerník, esence světla, trofej z polednice. Já se kuknu, myslím, tady na alchymii. Já myslím, že bych si mohl vyrobit bílý med, nepotřebuju. Vyvěrný tolý pomocní odvar z přeludu. Aha, z přeludu to nemůžu. Odvar z hrobnice, mlhčí, lepší, věší. Aha, gulí odvar taky ne. A máme tady schopnosti. Mutagen. Očka, to potřebuju. Svalovou paměť dám sem. Mutagen. Zdraví! To se hodí. Jo takhle, on to posiluje. To je hezký, no. Bohužel je to na zdraví, tak lepší 50 zdraví než tím drátem do voka. A jak to vypadá, tak je po volednici. 40 mi dala HPček, to moc není tento úkol. Já si dám koně, abych zase neběhal jako trouba po lesích. Pojď sem, klepta. Tyhle těch králíků tady je, to bych chtělo hon uspořádat. Krucina. Pardon, já jsem rychleji zmáčknu ten shift. A když zmáčkněte rychleji shift, tak on mi to vyhodil do toho. Tempo. Do Windowsu, tak jsem to jenom stopnul, oni jste nepřišli, kurci, na to musím dát pozor. Bělosat, uhňatá, Geralt projíždí z Rivia, tutut, uhni, hop, seskočíme a jdeme na věc. Zpráva załatwiona. Hotová, strašili tam dlužiny, kterou tam zabili. Jak jsem do toho... Dohle, já doufám, že nebude... Prvním nešťastný, protože těm poliště bude spousta trablí. Když takhle se obrátím, jak mluvím, Kláre, říká ti tě co? Folke, mluvím ti což ty jména? Já je neznám, asi jsem, že naši byli jako nějaké káři mluvila, možná je to ta sama. To si zeptáme, proč tam budem teď? Lezlky, šetřil jsem se na určitá vina, ale bez tebe jim svatby nedožila. Vzpomně nějakou naději má. A teraz jest chociaż nadzieja. To je. Holka, když mi dá peníze pro tu... Hele, Ngarský v tom okně vidět, to je hezký, jsem líbí, já se sluníče se kiváci, to je hezké. Když si je vezmu, tak si holka už v životě asi nevožený, nebo se vožený s nikým. Když nemá věnou, to je blbý. Vám dneska hodný zaklínač, tak jo. Tak budem hodný, nech si peníze. Já se ženit už radši nebudu. Nebude. Zachovaj ty peníze na šlupy. Ženit nebudu, když si pijete, potom potkal vysoko, přitom je zdraví. Děkuji, mosti, vědmíně. Vřelová slova. A zprosím, když tě nenechám odejít, mám si toho hodla. To už je hodnej. 40 bodů jsem dostal. Ametis, no to je hezký. No, ďábel u studny je vyřešen. Úkol dokončen. Tak se koukne za bylinkářkou. Běž! Tutut, tu máš. Tady se něco děje, nějaký úkol, tak ho určitě na něj koukneme. Co se puhnulo? Je tam někdo? Zgubíváš klíč. Co tady si klíč babi? Klíč pánev. Vidíte? Ten důvod, že prostě ani noha tam nekorče, tedy v noci přebytou přijde nějaký vran šust a nakrát se tam, kde mu to patřilo. Stále jsem mu na koukat, co se děje, pak se mi šimpá, nekoukám, on jde rovnou ke mně. Nekecej, babi.
Złapałam patelnię, tak jsem třeba pana, že zbrání, tam se zeptal slušnost mám sama. Babi, nemáš trošku březové kury, bezinek, bezinek nebo pár uhlíků? Ne, já říkám ne. No takové pitomosti. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on tak, wcale mnie nie słucha. Jest zile na to mój pane, tylko strka na zle. Pójdź mi, babi, ja ci rano wrátím. No rozumí to nebro, co chce smažit tak v noci, ale mám nějaké sestru, tak jsem mu dala. Babi, ty jsi zmatená. Tak si jí dala. Vážně, a co bylo pak? Ciekawe. I co bylo dalej? Nad ranem do chałupy zajechał ktoś. Przyszedł jeden wran, proszę ten się rano tam paki. Był pierwszy i zamknął dveře na klíč, svedl z nakonia, už jsem ji neviděl. Ani jeho, ani svojí s pánem. Byla stará z černá odsazí. No, nestále. Ještě to bylo, že nemá ode mě. Može ty mi pomůžeš zločutky, co? Přinesieš babči patelně? Malý, se těma dveře, to tak se mi, že mi napadle si to. Ten druhý asi neleží. Dobrá, pomůžu, bábo. Zlecenia na patelnie jeszcze nie miał. Lepiej się zaczekaj na wszelki wypadek. Tak ji rozrazíme. Art. A otevřem. Kredenc, chnělé maso, to je hezké. Lovecké kaloty, orény, ty si hodí. Zapálit. Mestnuj olej. Čau. To tlumačí tělo. Potom zprát. Prohledáme, prohledáme. Proskoumáme. Škrtil. A máš se starý hýzev, jako voják. Což je drahoušku. Ocelový plát, kůže slabší. Griffy odvar, ten se bude hodit. Nová plástve voda, proskoumat. Vrátce paradičky dokonce vyliště do čista. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samo patelni, a sadze, żeby zrobić tuż i napisać listę. To zajmowe. No, tak rzeka się tymi przeskoczył. Jakieś dokumenty, spalone papiry. Spalone prawie do szczętu. Ale nie przecisk. Dokumenty dałoby się odczytać. A když už si domluví setkání, tak tam taky kurva přijď, já tam přišel, nariskoval jsem svůj život, celou tu posranou misi. A na konci jsem tam byl sám a mohl jsem se letak šťourat kokotem v noce. Myslel jsem, že nigerovská vojska je mnohem pořádanější, ale ty nečitelné. Řekni tomu svému požehnanému lordu, veliteli, že já a moje společnosti to nebereme ve zlým. Takže vyjednávání ukončíme. Ale jakož je náš starý plán vzůru kozama. Tak tentokrát čas a místo dalšího setkání mě určíme. Ještě odat kokotem v nose, ty vole. Znalazłeś patelnię? Jo, počkej proskoumat. Pęknięty monokl. Znalazłeś patelnię? Stříbrný monokl? Ty vole, stříbrný monokl. Stříbrný přece talár nosil monokl z jedničky, si se nepletu, vidíte, děcka? Aha, a kde mám ty věci, které nemůžu prodat? Schylé vazo, tak to prodává, to je tady. Dobře, končím úkonu, stříbrný monokl, ostatní, Tak uvidíme, bábo, jágo. Proszę. Tady máš svůj pánev. Moja? To přece byla celá čára odsazí, tuhle bych mohla vzít pro zrcadlo. Tak už je pryč. Ale ty roky jsou, tu máš pravdu, babi. Vlastně sádza byla tomu jeho mušlí potřeba. Co sádza, ne pane, to bude udělat z ní inkus, než potřebuji hodnotně jenom dám se dopis. A jaké jiné pepry, no bych rychle spalil. A ten druhý? Nie żyje. Martin skrzyni parchnął po porzu, zawiesz mi głupko, bo on wie, rabny krwaw, go dam ci rabny krwaw, o to my rzikaj. Dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym. Czarnym. Ej, poczekaj, zasłyszyłeś, kusinku. Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku. Na drogę. Na drogę. Tak, na drogę. Dostaliśmy po bani? Tym od drogi? Usmażę sobie na kolację sielawę. No ma panem w prostarą pani. 8 bodů jsem získal, OK, no tak z toho se pominu.
pečené jabko pětkrát, babička se ho rozdala, pětkrát chleba, jablční mož, babička chce, aby jsme byli zdraví, jako řípy, počkat, a kruci. Kruci. Ty vole, jsem se Fko. Ty kráso, tu máš. Počkat, Igni, super. Tu Igni za stovku mu to dalo. Kruci, jo? A první vlk. Mrtvej. Chcípni, přesně tak. Kruci. Kruci, Ty vole. Ha! Poslední vlk a je po všem. Tak, vlčí psíluj, psí, vlčí játra syrové maso, králíčí kůže, tady další mrtvola králíka, králíčí kůže, syrové masíčko, to se bude hodit, jo. Tady ještě jeden vlk, osamocen. Myslíš, že... Ty myslíš, že... Hajzle, jeden! Tady Igni. A máš to hajzle. A skončil si. Co tady? Duják. Před námi další mrtvé masíčko. A máme tady další vlky, který se dokonce vydali do vesnice. Tak to tomu musíme zabránit. Kruci. No pojď sem vlku, kam běžíš? Neříkej, že se bojíš. Už jsi ztratil kamarády, viď? Kruci, jsem tě neviděl, že skáčeš v tom křoví. Kruci. Hajzle, jeden, jsi to tady. Tu máš. A je po srandě králíku. No, tady bych tím srandu králíku moc neříkal, protože ty králíci to dostali v dost. Promluvím se s nejvýrkáděm. Chci dát zápas? Celé vyřené. No, dal bych si zápas, já myslím, že bys to prohrál. Kdybys nečítoval s levelem hajzle. A tam už taky doběhneme rovně. K té blinkářce. To je další mrtvola od vlku. Medvědí. Medová plástev, pardon. Tady? Králičí. Ale počkám do dalšího dne. Ať se mi doplní všechno. Suma, vlaštovka, se všechno se doplnilo, super, je 10 hodin teprve. Je, králíčku, papa, zadíček. A hop, vyskočím. Co máme tady? Černošípek, černošípek, jitrocel. Jitrocel, to se taky bude hodit. Tu krásu, to je má bylinek, no vlastně když je bylinkářka, tak je to docela, docela logické. Okvětní, všechno tady poberem. Takový plenitele zahrádek. Bych si mohl dostat nějaký achievement plenitele zahrádky, to by bylo zajímavé. Odsa to... A nevíš, by to všechno tady to, a pak jí to prodat na zpátek. Citrocel, to všechno duják. A jdeme prohledat, posed bílý. Kámen. Trošku si to škublo, nevím proč. Litrocel, litrocel a... pěkná prdelka, holka. Vręcz przeciwnie, ale vůbec nechtěli mít dvou, to ten. Červoný květ. No, vydávě, dneska v linkách. To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Nic co vím, například vůz vůbec jedu vás. V dużych dávkach. Větší dávka, v menších těžší bolest se volá příjemné sny. To všechno, co, co bych to mohl udělat. Co dělá ten Gryf? Zeptáme se. To Gryf ją tak urządził? Lene? Tak. Ano, zautočil na ní v noci, procházel lesem. Nocą? Lesem během války? Umówiła się na schadzkę. Měla schůzku s chlapcem, mladí znáš to, pro lásku dělají hlouposti. Rany się goją, ale i tak umrze. Krew zbiera jej się pod czaszką. Krew jí do hlavy s ní to, lektor nic nemůže. Mohl bych jít něco zkusit.
mógłbym spróbować jej pomóc. Mógłby chwilę zaskoczyć w szkodowe zestawy wnętrzni krwacy. Ale? Nie pora zaklinać się z kimś, że nie pro ludzi. Ona i tak umrze. Tak. O, ale to jest, nie na tym, ale to jest. Wyglądałaś to w końcu skazji, usłyszy jej skrzydzie cała wysnicę. Będzie słyszeć jej wycie. Ty jak myślisz? Mam eliksir, který by pomohl, no taky ho dáme, Geralt má nějaké srdíčko, pro lednu vlaštovku. První známky játr jsem znovrození, přehlavě, jak mohou být. To je pravda, víme, můžu jít hodně. Na mě to dělá na tyhle. Nepustí okamžitě, ale má rychle jsme to volili. Musím přivučit, proběž za pár dnů. Čemu se v konci zdecidovałeś? Uznałem, że lepsze to niż bezczynność. To jest prawda, lepsze nic niż dziać nic. Podobasz mi się, wiedzieć. Myślę, że będę ci tutaj mały darek. To taki mały podarek. To, to nie... nie jest ci wszystko jedno. To mi wszystko nie. Schanim rasietlak, nie masz? Szukam szakłaku. No, szukam rasietlak, nie widzę, rosnę nigdy pobliż. Na dnie rzeki, gdy koryto najszerszy. Ale widzisz, jak mylę wynajść z wody. Będzie śmierć. Bo jest mrożny, niż ten jest stara mrtwola. Poluje na gryfa. Poluje na gryfa, przecież taką nawnadu. Tak sobie myślę, tak sobie myślę parę lat temu pod mostem zaległ się mostem, na rzekę jest mu też cała wesnica. Żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa? Halo. Kapitana Petera Sar... coś tam... Nieco za nieco. A, nieco, nieco. Stoi na się, bo... Negrafa, nie? Dam dwójku. Nilfgaard ceni się. To nie jedyne wiecie, w porządku. Gryfie naruszytel, tak musi być. Tak, najpierw wezmą się za potwora, potem za ludzi. Pak olej. Nie jesteś stąd, prawda? To nie jest od ziena. Dużo w tobie goryczy. Masz sobie spokój, bo jesteśmy nigdy stracy i dziecka, czyli po prostu nie znamo. Zgadza się. Prawda. A tobie gdzieś się śpieszy, inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy. Czuję, że moglibyśmy być ciekawą rozmowę. A nie, Geralta, kam iżyś? Tak, przyjście, ty zwrchlíku, jeden. Ja wiem, co na ty kaniure myslel si. Na smrt w posteli, nový úkol, dodělal jsem to. Na smrt w posteli. A mám další level, to je hezké. Schopnosti. Ano, vylepšíme na pátou úroveň. 25% vyšší 25% vyšší poškození rychlým úderem, to je dobré, to používám nejčastěji a získání antrany o 5% více, tak jo, a počkat, tak. Tak. Jo, neznáš nějakou Kláru, jsem se chtěl zeptat. Znáváš tu v okolici jako Kláru? Žila poblíž. Přiznávám. Vy jste si mě slyšel. To jsi řekla mírně. Tolky není na blízká duše v celém. S pánem pak explorujem z do lesu založil novou osadu. Zabral vtedy celou rodinu. Založil v lese druhou osadu. Dědic pojechal tam. Pak tam se sdružil rozjezdku si přece, aby se vrátil malý pán. Mělo být po dobroti, ale... Sam viděleš. A řekl něco o škole o synu mladého Páford, něco pán zrožil. Jestli to bylo pravda, to nevím. Ale či to pravda? Sporo tu nieszczęść jak na tak taką małą wieś. Jesteś tak na małą wesnicy, to jest prawda. W każdej wsi tak jest, choćby najmniejszy. Nie najmniejszy, chcę ci zeptat, a co było z osmutniocych, tu masz. Ale żeby nie kończyć tak łzawo, masz na pociechę. Co mi dała holka? Gdzieś mi nie dała. 10 korun. Cože ta holka stane, zvedne se. A v pohodě. Tak jo, potom. Máš nějaké bylinky? Což se znajde. OK, co tady máš za... Odvar z polednice. To si můžu vzít. Odvar z polednice si bude hodit. Tak to je všechno. Ale mohl bych něco tady jako prodat. No, zatím ještě všechno si nechám. Naschledanou. A já se s vámi rozloučím. Koukli, kolik máme florentů. Nebo peněz. 400. To je dobré. Já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám tento let's play líbil, jestli jo, já se kouknu ještě na alchymii, doufám, že jsem byl, že to bylo, že vás to bavilo.
Lodovár z Polednice. Mutagen, Polednice máme okvětní, výrazně zkracuje trvání účinky, hypnozy, omráčení, stražník zimy a oslepení. Hm, tak to fakt. Vítr z Malénu. Hm, tak to si strč tenhle odvar, víte kam, i z Polednicí do šosu. Tedy alias do prdele. Tak jestli se vám to líbilo, budu rád, tak mi dejte palec nahoru, dejte mi odběr a určitě napište nějaký komentář k tomu k mému videu a doufám, že se série Zaklínač lépe rozjede. Tak jo, tak někdy příště, já se to před vámi hezky uložím. Uloženo, tak jo, tak někdy naviděnou, naslyšenou, tady se s vámi rozloučí Xardes, adios amigos, muchas gracias, pa lidi.